Čau, jsme Andy. A Ron. A máme pro vás pár užitečných tipů, jak si užít léto v přírodě. Dneska se mrkneme na stanování. Pořiďte si samorozkládací stan. To je pro sraby. Stanujte legálně! A nestanujte u vody. Chystáme pro vás spoustu dalších tipů. Tak dejte odběr a užijte si pohodové léto s Andy a Ronem.